Situace v českých nemocnicích se postupně zlepšuje. V sobotu tam bylo 7337 pacientů s covidem, což je nejmíň od konce února. Ve vážném stavu nicméně bylo 1800 pacientů. Někteří z nich se do nemocnic dostávají podle lékařů pozdě a nemůže jim potom být včas nasazena potřebná léčba. Během té nemoci by se váš stav měl během prvních 3 dnů nějakým způsobem vyvinout. A buď to se vyvíjí dramaticky špatně, a od začátku to vypadá dramaticky, to znamená vysoká horečka. Postupně se přidávají další příznaky, stav se nelepší, nejíte, nepijete, kašlete, začínáte se dusit, tak tam to jsou všechno signály, které říkají, že ten průběh vaší nemoci nebude dobrý a že tu nemocnici budete potřebovat. A pak platí, že čím dříve do té nemocnice přijdete, tím lépe. Jo? A nebo aspoň na základní vyšetření ke svému praktickému lékaři. Nemůže se stávat, že vás někdo odbyde po telefonu, protože když má člověk 39 a nedobře se mu dýchá, nemůže se to řešit po telefonu. A druhá situace je, že během těch prvních 3-4 dnů se ten stav naopak začne dramaticky lepšit. A potom v podstatě, když víte, že máte COVID-19 a stav se lepší, tak doktora nepotřebujete. Jak často se vlastně stává, že vidíte pacienta a říkáte si, tenhle, kdyby možná přijel o pár dnů dřív, tak by býval možná měl lepší třeba průběh, lepší stav. Mohli bychom zahájit léčbu, včas dát jiné léky, jiný postup zvolit. To všechno, co to ovlivňuje vlastně. My jsme i v trochu jiné situaci než na jaře, protože zatím jediný účinný lék, který máme, to znamená Remdesivir, tak má nějaké časové okno, dokdy funguje a dokdy je nejlepší ho dát. A tady jako u všech ostatních vyrostatek platí, že to je čím dříve, tím lépe. To znamená, pokud ten člověk přijede 10. den, tak my mu nejsme schopni nabídnout žádnou cílenou léčbu. A tudíž každý, kdo přijede 10. den a je ve špatném stavu nebo v těžkém stavu, tak samozřejmě, kdyby přišel o 5 dní dříve, tak jsme možná byli schopni mu pomoci. Setkáváte se vy třeba, když komunikujete s pacienty s tím, že vám říkají, když já jsem prostě se bál do té nemocnice přijít, nechtěl jsem obtěžovat záchranáře, nechtěl jsem obtěžovat vás, nebo spíš říkají, třeba nebylo mi zase až tak špatně, tak jsem prostě říkal, mám ještě čas, nepojedu nikam, třeba se z toho vyležím. Co jsou takové ty nejčastější argumenty, které používají? Někdo dokonce bohužel říká, že i tu záchranku volá, ty mu řeknou, ať leží doma, že má chřipku, přitom letos teda chřipka nebyl ani jeden případ. To samé se může stát u některých praktických lékařů. Někdy se může stát, že ty lidi prostě si myslí, že když 5 dní nic nesnědli, že se to ten 6. den zlepší a akorát se vyčerpávají víc a víc, ale je to určitě kombinace více faktorů, ale chtěli bychom, aby se ta péče v tom terénu zlepšila, aby se praktičtí lékaři, kteří jsou naočkovaní a měli tu možnost se naočkovat, přestali bát těch pacientů a začali je vyšetřovat fyzicky, aby se lidé, kteří jsou nemocní, nebáli vyhledat toho svého lékaře, nebáli se toho, že když pojedou autem, že jim někdo řekne, že nemají vůbec vycházet z domu a že jakmile si vezme roušku a jde do té nemocnice, kde ty mechanismy máme na nemocného, abychom ho oddělili nebo aby prostě měl svůj průchod, tak prostě nemůžou se bát a zůstávat doma čekat na nějaký zázrak, když jenom se vidí, že den za dnem je to s nimi horší a horší. Dá se říct si u covidu, že je nějaký den kritický, nějaký den, který je rozhodující. Vy jste mluvil někdy o těch prvních 3 dnech, tak to jsou hned ty první 3 dny po tom pozitivním testu, které jsou rozhodující o tom, jaký budu mít průběh? Nemoc se musí počítat od toho dne, kdy má člověk příznaky, protože někdo má příznaky a jde na test hned první den, někdo nemá příznaky, jde na test a někdo má příznaky a jde na test až po týdnu, ale ta nemoc probíhá nějakým způsobem u všech stejně. Takže my se spíše bavíme o tom 5. dnu nemoci. Tak, abychom měli čas ještě podat třeba Remdesivir, ale zároveň, abychom řekli, když se to těch 5 dní skutečně horší a horší, tak už se to samo nezlepší. Jo? Něco s váma uděláme.